Ahoj děti, strana označená U, prázdný trojuhelník je zakončena k čtvrtým cvičením. Prosím, přečtěte zadání. Děkuji. Přečti a piš do sloupce. Takže budete, ano, pod sebe opisovat ty slabiky. Nejdříve si celý řádek slabik společně přečteme. Jdeme na to. Lu, mu, pu, su, mu, su, lu. Takže nejdříve opíšete slabiku lu. Takže od druhé pomocné linky. Píši slabiku lu. Dobře, potom vynechám mezeru a dál budu psát slabiku mu. Pozor, m je hodně široké, aby se nám to do domečku vešlo. Takže píši takhle slabiku Mů, a kroužek je uprostřed, aby padal do toho umyvadla. Tak to byla jenom ukázka, vám se bude dařit jistě je ještě lépe. Přerušte video a potom si porovnáme řešení. Děkuji, tak tady je to řešení. Já ho malinko zmenším, abychom to tady měli celé. Tak, projdeme, lu, mu, máte kroužek, výborně, dál, pu, zase je to dlouhé, mhm. kontrolujeme dál, su, mezery, výborně, mu, taky, su, dlouhé u s kroužkem, máte, obsali jste dobře, výborně, Lů? Máte? Výborně. Tak já si myslím, že se vám dařilo stejně tak jako tady, Agátě. Tak, a máme hotovou další stránku.